Hodně v rodiče jsem tam byl, ale... Tak teďka vítám ten rámek. Jo. Trošku ti nedám. Když jdou na mužskýho léta, což se může stát i nám. Když se čáry v jeho tváři podobají roklinám. Když má duši hodně popsanou, jen torza lásek zůstanou a jeho řeka míří k mořským písčinám. Když jdou na mužskýho léta a když se tu dlouho rval, když jdou na mužskýho léta, nebaví ho věčně cval. Chce žít krokem někde za scénou, mít svoji tornu zasněnou, ať svěžejší to táhnou dál. Jo, jasně, ahoj. Já jsem čekala vyhodit tam fotky do toho. Tady máš. Dědi, ahoj. Nejsi zase oholen. Čím to prací odhodal? Mezi pousama. Jsou takové plánky. No, to měla Irena a říkala, že to strašně dobře. Že to je na moře. Za to máš vytvářet, jo? My je pošlujeme, že si to rozdělej, jasně, že... No, tak jsem to... Ahoj. Průkazku, Jak to jsi složil? Já, tak kopila. Ježíš, ahoj. Těží Kubíček. Protože ty nás klameš a potom se vytáhneš a my ti nepoznáme jak bráchu Jardu. Víte co? To jsme nikdy nepoznali. To je ruční výroba, jak ty kvalitně, no, ale nekvalitně to Tak tady máš ještě. On mám třeba dát. Kdo? Kubík určitě. Nudle. Takový měl vyznamená. Bože, já jsem zapomněl. Chovej se! Tady na nás do prší, tady je dobře, počít jsem se mnou. Tam je, že tady všechno nebude. Na stůl. To nemakne ani neši moty jedná. Zajdeme se. Ale prostě. A pak přišel lehký déšť. A pršelo a pršelo. Ale už to přiletí pryč. Kde si u Havaje už je pohoda. Ano. Oblíbená činnost dětí. Panika. No, není to slunce otravné? Je. Tak. A kdo je ten hrdina, kdo to celou dobu dělá?